Nejtvrdší, nejtěžší a nejděsivější. Oktagon 23 a bitva o titul šampiona těžké váhy. Další cesta je jasná a to je titul. Držitel černého pásu v brazilském jiu-jitsu. V oktagonu neporažená jednička těžké váhy Martin Budaj v boji o titul s polským King Kongem Kamilem Mindou, který v prvním kole převálcoval Dietricha. Polsko-brazilská bitva o post příštího vyzývatele šampiona veltrové váhy. Robert Bryček a proti němu Kai Brito. Zpět do klece se vrací bohumínský bouřlivák Baba Jaga Mikulášek a proti němu norský viking Tomas Robertsen. Šampion 5. ročníku Oktagon výzvy a jeho první náročná zkouška mimo reality show. V československém souboji bude Roman Paulus čelit Michalu Konrádovi. Chybět nebudou ani královna undergroundu Teresa Bledá. Brněnské AK-47 Andrej Kalašník. A proti němu slovenský tvrdák Tomáš Bol. A ve své premiéře se představí i legenda domácí scény Petr Monsterkníže. Do Oktagonu jdu vyhrát titul, to je jediné, co mi tady chybí. Oktagon 23. 1. 5. na OKTAGON.TV. Zápas v ženské bantamové váze nabídne velmi zajímavý duel mezi domácí šampionkou Oktagon výzvy Lucií Silent Killer Szabovou a proti ní se postaví řecká bojovnice Kristina Ninja Netza. 22letá Řekyně má pouze 165 cm, přesto přeze všechno má za sebou 3 vítězství v řadě, 2 soupeřky dokázala ukončit před limitem a do Brna přijela vítězně naladěna s touhou porazit největší naději domácí scény. Szabová v souboji 2 děvčat, které začínaly s kickboxem či thaiboxem, bude možná mít přeci jenom trošku navrch. Pro mě jakože zápas rovná se asi 50 tréninků, čiže má to neskutečně posúvají dopredu těmi zkušenostmi. Statisticky končí většina ženských zápasů na body, ale v tomto utkání bychom tento výsledek rozhodně hledat neměli. No, tak děvčata jsou obě ukončovatelky. Lucie Szabová mi říká, jsem byla překvapená, jak je ta Netza malá. Já jsem věděla, že je malá, ale že je tak malá, já jsem ji vůbec neviděla do očí. No, je to tak, jak se hovorí, také malé pivo. Ale trošku mi připomíná postavu Jessicu Andrade, taký bombardér. Jo, i zvedem, máš pravdu. Takový pitbull. Tak uvidíme. Je to taká postava, která by to vedela roztočit nakrátko takými hákmi, tak uvidíme. No ale Lucia je tiež v podstate hlavne stand-uperka, aj keď väčšinu zápasu ukončila na zemi. Tak som veľmi zvedavý, čo si prinesie táto malá grécka bombardérka. Ninja má na stupovku samuraj. Vyzerá, že mali s Marekom Bartlom rovnakého kaderníka. Koronu trenér vypol. Tak to jsem ještě neviděl. Polácačka a hned zatím šuháček. Teď se mi zdálo, že překvapil normálně Kristinu Netzu. Je namotivovaný, víc než ona frajer úplně. Takovýhle dělo krásný. Hej, co děláš? Buď připravená. OK, pořád se něco děje. Tomáš Bronder zkontroluje rukavice Kristine Netzy. A tam už je do oktagonu. Květinka. Jo. Sympatianta každým coulem. No a tak samozřejmě tohle čekáme, když nastoupí. Kristina se prodává opravdu velmi dobře. No a my už pojďme na Lucii Szabovou. Jedna z mých nejoblíbenějších písní, musím říct, která se úplně hodí na nástup. FPD vysílá Silent Killer dnes večer v rámci Nerudova poháru. Don't stop me now. Je vidět, že náš tým má rád Luci. Tak je to samozřejmě vždycky, když prožijeme s někým těch řádově 8 týdnů ve vile, tak ten vztah je jiný. A myslím, že ten vztah jiný máte k Luci i vy, protože to je prostě dívka, kterou nelze skoro mít nerad. Treba povedať, že Luďka si v poslednom zápase zažila parádny obrat, kedy ju z otočky superka poslala na zem a zasahovala ju tvrdými údermi a nakoniec ten zápas dokázala otočiť, čo pre bojovníka znamená naozaj strašne veľa. Týka psychiky aj takej sebadôvery. No a dneska ju čaká ďalšia tvrdá superka. No a uvidíme, čo Feroz stáli s Robom Antonim ukuli, jakú taktiku na dnešný zápas. I COP funguje, jdeme na to, první ženský zápas dnešního večera. Takže dievčatá sa nám pozdravili v Oktagone. Obe mladé, 23-22 rokov. Lucia bude mať výškovú prevahu, obidve aktívne skóre a Lucia obrovský favorit na Tipsporte. Tak uvidíme, ako dopadne prvý ženský zápas dnešného večera. Pojďme na to, dámy a pánové, první ženský zápas, bantamová váha, 61,2 kg, 3 kola po 5 minutách, vaším rozhodčím v Oktagonu je Václav Přibyl. Pojďme si představit obě ženy. Nejprve modrý roh. 22 let, 165 cm, 60,3 kg na váze. Kalimakos Fight Gym a Fightbox Athens pod trenérem Vasilisem Smirnichosem a také Panosem Karmirisem. má na svém kontě 4 zápasy, 3 vítězství, 2 ukončení, jediná porážka. Za Řecko dnes večer v modrém rohu Kristina Ninja Netza. Červený roh, 23 let, 172 cm, 60,85 kg na váze. Hanuman Bratislava pod trenérem Feroz Starým a Robo Antonim. 4 zápasy, 4 vítězství, 4 ukončení za FPD tým a také v červeném rohu za Slovensko Lucia Silent Killer Szabová. Ladies, this is a professional fight, 3-5 minute. Follow my instruction, shake hands if you want to go back to your corner. Co ti budu povídat? Tam prostě byla vášeň. Páčilo sa mi tam v kontraste ten hlas rozhodcu. Vašich Přibyl, když tam do sebe žduchli, tak jenom a už se to rozjíždí. Pár tvrdých úderů už Kristina Netza trefila. Má to naučené boxovat, víš, samozřejmě. Lucia nemůže tak, řekněme, zkracovat. Měla by si dát pozor na ty tvrdé ruce, které určitě především v prvním kole budou lítat. A spíš si myslím pinkat pěkně ze vzdálenosti. A hezký high kick. Rozhodne by mala vyťažiť tej výškovej prevahy. Vytočne sa s takou nízkou superkou, dávať do nejaké prestrelky na háky, takže Netza určite na to zvyknutá. Na druhou stranu Lucie to má ráda, ona má v tajboxu 12-0 mezi profesionálkama. Prostě ještě nepohrala, nepoznala porážku, teď krásně protáhla zadní. Kristina, pojď. Koleno, pokus o loket, ještě jeden, ale to nejsou údery, které by mohly rozhodnout. Teď natlačila Netzu, která pořád krauluje na pletivo a vrací se zpátky do středu. Dobře, Szabová kombinuje, promiň. Hezký high kick, je konec! Tak tady je! Vypínač! Výkon večera má v tuhle chvíli svého favorita. Co si budem? Já myslím, že Feroz tady se opět přihlásí. No, tak toto byla luxusná kombinace. A z minimálních vzdáleností Netza o něm vůbec nevěděla, protože to bylo fakt stáli 30 cm špičkama od sebe. A to prostě nevíš, že ta noha letí. Tam nemáš jak to vidět. No, tak toto byl luxusný high kick. Tak možno si to pozrieme ešte z opakovaného záberu. Tento chirurgicky presný high kick. Tady už byl jeden pokus, ale Netza udělala v tu chvíli krok dozadu. Dobře protažená zadní. Szabová si měřila tu správnou vzdálenost. A pojďme se podívat. Pim! Netza ji vůbec neviděla, měla ruku dole. Vůbec netušila, že se něco tak strašného na ní řítí. Záhlavák jak Andy Hook a spíš sladce. Kristina je v pořádku, mezi tím, co se díváte na to, jak ji k spánku uložila Silent Killer. Fú, trademarková záležitost. No, myslím si, že vládka na bonus večera byla dána velmi vysoko. No a toto bola teda parádna kombinácia. Otázne, čo teraz hovorí Grékyňa, väčšinou si po takomto knockoute pamätáte, jak si balíte veci na zápas, nie je to, čo sa udialo. No a poďme si vypočuť vyhlásenie. Dámy a pánové, 90 vteřin trvalo, než své páté vítězství high kickem přidává Silent Killer Lucie Szabová. Tak, gratuluju. Děkuji. Žádný prostě dlouhý zastávky, viď? Tak za to malé platě. Ty už přejímáš ten slovník, Karlose. Ne. Som rada, že to vyšlo takto, lebo fakt jsme ten high kick trénovali asi na každém tréninku a vždy ma to tak poteší, že prostě, keď do mě někdo vkládá toľko energie, drilluje tu so mnou a potom to takto vyjde, takže strašně se z toho těším. Vždycky ti to udělá takhle radost, když někoho vypneš high kickem. To je dobrá poznámka. Ne, tak samozřejmě každý máme svoji práci a tobě dělá radost tohle. Pojďme se na to konec konců podívat. Já poprosím režii, aby si to užila. Kristina vůbec vlastně neviděla ten high kick, protože jste byli v sobě tak blízko, že neměla ani šanci ho vidět. Režie nám najde, určitě ten záběr tady je. Levá ruka dole. Ruce hezky skřížený a spíslat se, můj princi. Příjemný dívat se na to takhle. Je to pěkné, no, pěkný pohled. No je to pěkná práce, nedá se nic dělat. Říkali jsme si, že asi budeš chtít něco směrem k bonusu. tak potešil by určite, ale nebudem zase hamtavá, hej. Nebudeš hamtavá. Keď to niekto prekoná, tak... OK, tak to ešte nikomu necháme. Ešte pořád 3 zápasy. V každém případě 5. zápas, 5. vítězství, 5. ukončení. Poprvé se tě musím zeptat, je v tvé hlavě někdo, koho by si ráda proti sobě viděla příště? Vieš čo, ja to takto vôbec neriešim, že kto príde, tak príde. No, skôr to nechávam na taký osud, že vždy to je tak, jak to má byť, ako to bolo aj teraz. A fantasticky som si to užila, chcela by som poďakovať celému môjmu týmu, že tu so mnou boli, a všetkým fanúšikom, a špeciálne by som chcela poďakovať mojej mamine a popriať jej všetko najlepšie k narodeninám, lebo mala asi 2 dní dozadu narodení, takže to je darček pre teba, mami. Krásne, prosím tě, ten darček nech tady, už ho doma nepředváděj a já si promluvím s osudem a uvidíme, koho ti přihraje do cesty. Silent Killer, Lucie Szabová. Ďakujem vám.